Další vyřízenou objednávkou je lokomotiva řady 555 od firmy Tilik. Zvukový projekt Jacek, ozvučnice použitá naše, nový typ pro tyto lokomotivy tady přímo v kabině. Je tam lehce vidět, nikde nic nezaclání nějak. Z části průhledná. Případně by šlo ještě udělat nějaké doplnění nebo úpravu tak, aby tam šel třeba nalepit panáček jako strojvedoucí. Určitě by to šlo vyřešit, nebyl by s tím asi takový problém. Zvuk je parádní. Pro telefon mi dojde. Tak, vezmeme si k ní nějaký vagón. Těžký.
Tak, to byla v krátkosti ukázka dalšího hotového projektu, tak doufám, že bude zákazník nadmíru spokojen.